To mi teda vysvětli, Martine, ty jako obránce, že i obránci jste něčeho podobného schopni. No tak když to takhle někdo z nás jako dřevorubců takhle trefí, tak to je jako zázrak, nebo svátek spíš takovej. Nečeká se to úplně. Taky ses pokoušel někdy? Jo, jsem i... On teda dal góla, ale já jsem v zápase s Duklou asi 3 roky zpátky v poslední minutě taky střílel nůžkama těsně nad. Mm-hmm. A to byl takový jako krok od nesmrtelnosti, protože to by bylo tady v těch znělkách a baránky body a tohle, to by bylo další 10 let, ale nepovedlo se a dneska už to nikdo neví. No. A ty jsi taky, já to taky nevím. No. Se. Ne, Horvý určitě nůžky nemohl nikdy dělat. Ne? To bych se propadl kolem penalty. Ale já jsem na tom stejně jako byl. Samozřejmě, že jsem je trénoval, jako, ale... A ty nohy jako dokázal si je vyšvihnout. Jak říkáme my Brazilci, bicykleta. To byla bicykleta. No, nicméně předpokládám, Miloši, že to je syn, jo? Takhle. No ne, my jsme tě kvůli tomu pozvali. Já samozřejmě, my hodně ty nůžky trénujeme. Ano. Ale jestli jsi viděl o víkendu Sadio Manek, nádherně nůžky dal taky. Velmi podobně, s tím to taky trénujeme. Mm-hmm. Takže já jsem na nůžky specialista. Já vím, ale Jakub Pokorný se jmenuje, jo? No já jsem to pochopil, no. To se nedá přehlídnout. A Jakub se jmenuje, Jakub, pozor. Ano. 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 Jo, máme spolu. Je tam. Jsi měl před 20 rokama v Ostravě vystoupení a teď je tam Jakub. Takhle. Konkrétně to bylo teda před 25 rokama. 25, omlouvám se, co jsem mladší. Chlapci, na rovinu, když už se nepovedlo to křestní jméno úplně. Přesně luxusní právě. Tak to doháníme tím příjmením. On to tam hezky jako popsal, on to vlastně popsal celý, takhle to bejvá, tyhle ty góly prostě padají přesně po těchto těch, kdy se mu kluci smějou, pak mu říkají, už to nikdy nedělej a on pak dá gól, který rozhodne zápas takhle krásně. A odvaha. Myslím si, že to je do konce života vzpomínka pro něj a pro všechny, co to zažili. Já jsem nůžky neskoušel nikdy, protože já vím přesně tu fázi, když to letí a už mi to jako napadne. Co se stane tady? Ale potom, až to kopnu, vůbec nevím, co bych měl dělat. To se jako smrdí pádem tady a zlomený vás. Co se má stát potom? Možná potočit nebo ruce dát? Já umím tu jako první fázi. Kvostně. Ano. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.